Vážení diváci, další měsíc je opět za námi a s tím je tu i další Express. Veliké změny v linkovém vedení na září už se intenzivně plánují a vedle toho jsou tu další události, takže se na to pojďme rovnou podívat. Na tramvajovou výluku vjezdu do obratiště Florence navázala výluka v Karlíně. Uzavřený úsek je v Sokolovské ulici od křižovatky s ulicí Šaldova až po křižovatku u Palmovky. Linka 3 je i nadále odkloněná přes Hlávkův a Libenský most a je na ní vedená pouze polovina spojů. Linka 8 je ukončená v Karlíně na dočasné zastávce u Ruxova, která je zřízená téměř naproti ostrůvku zastávky Křižíkova, směr centrum, které je zase nástupní zastávkou. 21, která už od minulé výluky nahrazuje druhou polovinu linky 3, je ve směru od Braníka v Karlíně ukončená stejným způsobem a jako náhrada za linky 3 a 8 ve zbývajících úsecích je zřízená dočasná linka 28 v trase Starý Hloubětín, Palmovka až Kobylisy. Zajímavostí je, že na ní není žádný garantovaný nízkopodlažní spoj. Náhradní dopravu z Palmovky na Urksovu zajišťuje autobusová linka X8 nebo metro B a konec výluky se předpokládá na začátku května. Začíná další letní sezóna. Znamená to, že se znovu rozjíždějí přívozy P3, P5, P6 a P7 a také cyklobus, cyklohráček a historická tramvajová linka 91. Navíc se zavádí některé novinky v přepravě jízdních kol. V metru je nově možné přepravovat jízdní kolo ve všech vozech, vždy na první a poslední plošině ve směru jízdy, kromě přední plošiny prvního vozu. Na tramvajových linkách se zavádí 8 nových úseků, kde bude nově možné kola přepravovat, stále však platí, že pouze ve směru z centra a mimo vymezené období pracovního dne. V dohledné době se počítá i se zkušebním provozem přepravy kol v autobusech, konkrétně na lince 147. Na některé přívozy by měly být také brzy nasazovány nová plavidla, ve kterých bude přeprava kol výrazně hodnější než u těch stávajících. Na přívoz P2 se dokonce uvažuje o nasazení kapacitnější lodě až pro 40 lidí. Pokud vše vyjde, dočkáme se jich pravděpodobně v květnu. V únoru byly na některých tramvajových zastávkách vyvěšeny otázky na cestující, jaká spojení preferují a která by naopak mohly postrádat. Tuto anketu ROPID vyhodnotil a stále ještě zpracovává několik variant linkového vedení, které by mělo těmto požadavkům vyhovět. Zveřejněny ještě nejsou, ale výsledky ankety už jsou známy. Nejvíce lidí reagovala na Spořilově, kde lidé preferují zachování dvou linek, jednu na IP Pavlova a k muzeu a druhou do Nuslí a na Karlovo náměstí. V oblasti polikliniky Vysočany by lidé rádi druhou linku, někteří navrhují prodloužení 12, někteří by radši linku do Karlína. Také mnoho cestujících zajímá přímé spojení IP Pavlova a nádraží Vršovice nebo hosti Vaře a Strašnic s Palmovkou. Avšak jenom v případě, že by to pro ně neznamenalo vzdát se jiné linky, například 26. Na Barandově většina lidí chce přímou linku na IP Pavlova, většina by se byla schopná na její úkor vzdát linky 20 nebo 12. Ze spojovací má většina lidí přání vést celodenní a celotýdenní spojení na Želivského k metru A, někteří pak chtějí spojení i dále k muzeu nebo na náměstí Míru a Karlovo náměstí. Co se týče linky 12, cestující by radši její návrat na nábřeží. Jenom asi 19% odpovědí požadovalo zachovat stávající trasu přes Letnou. V oblasti Davids chce většina lidí přímé spojení na náměstí Republiky a Florence nebo k metru Vltavská. Tak doufejme, že se podaří většinu těchto požadavků splnit, aby bylo spokojeno co nejvíce cestujících a neznamenalo to, že začne víc lidí jezdit autem. Testování 21-metrového Mercedesu na lince 119 v únoru se osvědčilo a tak je možné, že dopravní podnik několik těchto autobusů koupí. Není to oficiální, ale jsou tu nějaké zvěsti. Takže se třeba ve vozovém parku dopravního podniku časem dočkáme i této novinky. Stejně jako se můžete těšit i na další Express, který nás čeká znovu za měsíc. Ahoj.